je srpen 2020, sedíme ve studovně profesora Karla Holbika v Českotřebovském gymnáziu. Je to učebna číslo 202. Mám tady možnost přivítat dva absolventy Českotřebovského gymnázia, kteří se zde sešli po 56 letech. Je to maturant Vladimír Kormout a jeho třídní učitel profesor Jiří Štyrský. V jeho škole jsem maturoval roku 1964, nebylo to ještě gymnázium, ale takzvaná SVŠ, středně všeobecně vzdělávací škola. A mým třídním učitelem naštěstí byl tady přítomný profesor Jiří tenkrát Chlebol, čili Štyrský Chlebol dneska. Tak. Byl velice oblíben z důvodu toho, že se opravdu nám věnoval, jako klukům se věnoval opravdu hodně. No, já na Českotřebovském gymnáziu jsem jednak studoval, takže této budově a vůbec tomu geniu loci tady mám velice vřelý vztah a pamatuju se na tu třídu a velice si vážím toho, že kromě těch běžných věcí, které se týkaly výuky, takže jsme trávili spoustu času sportem a hlavně legendárními cyklistickými zájezdy. Jo. Já se pamatuju, že pro nás základní stravou byla taková kaše, že jo? Ovesná, to byl energetický náboj naprosto, tak to jsme si vařili v kotlíku, že jo, protože jsme buď to spali ve stanech, ale to málo, spíš jsme spali tak na venku, no. A jezdili jsme po vlastech českých a takhle s Vladimírem jsme právě absolvovali nádhernou cestu do jižních Čech, včetně tedy návštěvy zámků tam, že jo, ale krajina nás tam děsně ukouzlila. No a právě než jsme sem dorazili, tak jsme vzpomínali na jeden nádherný nocleh, který byl na čerstvé Vojtěžce. Řezanka to byla. Řezanka. Ze začátku jsme nemohli usnout. A pak ta vůně ty řezanky byla tak intenzivní, že jsme se nemohli skoro probudit. Ano. No a dojeli jsme sem, no a teď jsme jako se rozjížděli každý domů. A já jsem jel ze Starého náměstí jako ke kinu a tam jsem potkal svoji ženu s její sestrou, že jo, kostýmy, vyheskaný. No já teda na tom kole špinavej odsazí, jo, zraního ohně. A tak musím ocenit, že mě Dáša, teda moje žena, že to vzala. Se k tobě přihlásila. Normálně přihlásila se a vyjenovala se mě. Chtěl bych jenom doplnit takovou poznámku, kde bych chtěl zdůraznit jednu metodu pedagogickou pana profesora, která byla velice oblíbená mezi studenty. To znamená, že pokud student neuměl, bylo by to na pětku, tak tady pan profesor mu sdělil, aby si sednul, doučil se to a nechal se vyzkoušet. No. Tahle metoda sice vypadá velice dobře, jenomže pokud by tohle tu metodu využívali chytří studenti, tak vlastně mohli studovat zase jednička a učili by se jen tu věc, kde byli vlastně tím. Takže zřejmě si myslím, že jsi od toho upustil. Jo, posléze. Určitě. Ale mě na tom gymnáziu, ale i na začátku, ale i teď, tak fascinuje to, jak studenti to berou. Jo, prostě když vidějí, že se jim kantor chce věnovat, no to tak to berou naprosto jaksi bez hranic. Tak dojem ze školy má velice dobrý, ale pouze zvnějšku, protože interiéry jako nemá možnost nahlédnout, tak škola vypadá v podstatě pořád stejně. Pořád stejně, což je dobře, protože kdyby vypadala, mohla by vypadat podstatně hůř. A hlavně si myslím,
že tenhle ta škola, tohle gymnázium, patří mezi nejlepší gymnázia, který tak vůbec znám, nebo který jsem viděl. Ano. Ano. Jak na pedagogické fakultě, tak i někteří studují ten cestovní ruch na fakultě informatiky a nesou si sebou, to si troufám takhle říct, nesou si sebou genius loci téhle budovy. Protože já jsem tady nebyl spoustu let a ledva jsem vyšel, tak jsem se nadech a zacouval jsem o 50 let dozadu. V pozitivním slova smyslu. Prostě tahle budova, já bych řekl, že dýchá vzdělaností, ale dýchá takovým zvláštním typem renesance. Jo, tady ti kantoři, myslím, že to tak je, tak překračují svoje povinnosti právě kvůli studentům. A to tady byl takový základní rys od doby, kdy jsme s Vladimírem tady řádili. Protože celá rána v tělocvičně skončila škola a už jsme někde zas fungovali a nikdo se necítil, že to je povinnost, nebo že ho něco otravuje, ne. Všechno bylo krásný. Říkal soudružiteli, já to nerad říkám, ale to je takový zajímavý míst, to by se nevěřil, jak je krásný v kanadském balzámu pod mikroskopem. On říkal, řekni mě, jak se ten hmyz jmenuje. Oba hosté pak v doprovodu řediteli školy Josefa Menšíka rádi prošli celou budovu, včetně suterénu a odborných poslucháren. Zajímali se o všechny změny, které byly ve škole realizovány a z venkovního prostoru nejsou viditelné. Ředitelně školy fungující naplno i o prázdninách pak přidali svoje podpisy do školní pamětní knihy, založené na tehdejším reálném gymnáziu před 73 lety. Mám vždy velkou radost, když osobně můžu přivítat bývalé absolventy na našem gymnáziu. Je velmi zajímavé poslouchat jejich zážitky z doby studia na Českotřebovském gymnáziu a velmi mě těší, když vypráví příběhy, ve kterých vzpomínají na bývalé vyučující, na své spolužáky a podobně. Já doufám, že ne, fakt jsou to 59 jsem tady začal. Máme tady samozřejmě všichni vyučující. Ano. Já jsem tam jako Jiří Chlebou. Přesně tak, ale mám tam uvedena obě jména. No, až potom Štěrský. A my tady máme, takže to je chybně, 66, 73? Ano. To je chyba. Není. Je to dobře? To je dobře. Takže od roku 66 do roku 83 máme to dobře. Tak, to je dobře. Jsme na to 64, 65.